poslední střídání utkání se týká Pavla Moulise, také velkého cestovatele, který střídá Tomáše Zahradníčka. Tomáš Zahradníček tedy nerozšíří tu svoji statistiku gólů nebo přihrávek v první lize. Místo něj tedy Pavel Moulis. V loňské sezóně hostoval v Ústí nad Labem, kde dal 9 gólů, což je pro něj také nejlepší sezóna asi v kariéře, co se týče gólů určitě. Nahledali v zahraničních ligách. To je prostě majstrštyk. Takovéhle věci. Buďme rádi, že máme možnost.